Nakladatelství Jan Melville Publishing uvádí audioknihu Hry, sítě, porno. Rodičovský průvodce džunglí digitálního dětství a puberty. Napsala Michaela Slusarev. Čte Jana Holubová. Obrázky nebo grafy do audioknihy přenést neumíme. Abyste o ně nepřišli, najdete je spolu s dalšími poznámkami v doprovodných materiálech k audioknize, které jsou ke stažení na melville.cz lomeno Hry pomlčka sítě pomlčka porno. Rodičovství je těžké, ale vy mu dáváte všechno a nezaváháte ani před průzkumem divoké džungle digitálního světa. Proč? abyste mohli své děti s pomocí dat a faktů připravit na rizika, s nimiž se budou setkávat. A naučili je dovednostem, díky kterým se džungle změní v krajinu sice stále divokou, ale i předvídatelnou a bezpečnou. Autorka knihy, jejíž audioverzi právě posloucháte, Michaela Slusarev, se zabývá vlivem digitálních technologií na vývoj a zdraví dětí. Přednáší na Univerzitě Karlově a na University of New York in Prague. Spolupracuje s mezinárodními vědeckými skupinami a podílela se na založení neziskové organizace Slow Tech Institute a iniciativy Digitální zdraví dětí. Společně s manželem vychovává dva syny. Část první v digitální džungli. Pokaždé, když jsem někomu oznamovala, jak se bude moje nová kniha jmenovat, říkala jsem to potichu a se sklopeným zrakem. Hry, sítě, porno. <hým> Nervózní odkašlání. O titulu jsem diskutovala s řadou lidí a ze všech stran jsme probírali otázky, jako například Neviděsí to rodiče? Budou chtít takovou knihu bez ostychu uložit do rodinné knihovničky? Nesáhnou po ní jen ti zoufalí, kteří už nevědí, jak dál? Co na to věřící? A moje babička? V nakladatelství jsme vymýšleli různé alternativy, jak to porno zaobalit. Jenže vždy jsme dospěli k tomu, že digitální hry, sociální sítě a online pornografie jsou opravdu těmi největšími nástrahami digitálního světa, které nelze dál tabuizovat. Jsou tu. Děti se s nimi setkávají a pokud na ně nebudou připravené, mohou jim ublížit. A neublíží jim náhodou víc, když se o existenci porna dozvědí příliš brzy ze hřbetu této knihy na poličce, pokud máte doma její tištěnou verzi? Upřímně? Považuji za lepší, když se o něm citlivě a realisticky dozvědí od vás, než z vyhledavače. Zkoušeli jste tam tohle slovo napsat? A pokud alespoň trochu tuší, o co jde, tak po knize určitě sáhnou. Nejspíš tajně, když zrovna nebudete doma. A uvnitř se dočtou, že sledování porna nemusí být jen neškodná zábava a že může být návykové. Pokud se malý zvědavec začte dál, nalezne mnoho typů, jak digitální technologie udržet ve zdravých mezích. Ve zkratce, vaše dítě se rozhodně nedozví nic, co by nemělo zjistit? Naopak. A víte co? Možná nechte knihu nenápadně někde na očích a čekejte na reakci. Ona přijde. A otevře vám skvělé možnosti, jak diskutovat o nástrahách a příležitostech digitální krajiny, ve které dnešní děti vyrůstají. Pro koho tedy kniha i její audioverze, kterou právě posloucháte, vlastně je? Rozhodně nepouze pro ty zoufalé. Kniha pomůže komukoli, kdo vychovává děti ve věku 0+. Kromě zmíněných tří témat řeší palčivé rodičovské otázky typu Steká se vaše dítě po každé, když mu vypnete televizi, počítač nebo tablet? Cítíte se provinile vždy, když mu pouštíte pohádku nebo podáváte telefon, abyste mohli chvilku pracovat? Jak vybírat vhodný obsah a jak je to vlastně se vzdělávacími aplikacemi pro nejmenší? Opravdu děti něco naučí? Okolnosti vás přiměly, abyste dítěti pořídili chytrý telefon, ale obáváte se možných nebezpečí, které tam na něj číhají? Nebo jste naopak natolik opatrní, že dětem technologie striktně zakazujete, ale ptáte se, zda jim takové odtržení od současné reality nemůže nějak uškodit? Pokud se v některé z těchto situací nacházíte, vězte, že s takovými obavami a pochybnostmi rozhodně nebojujete sami. Rodičovství samo o sobě je jednou z nejnáročnějších životních rolí a digitální technologie na vrchol té už tak vysoké hory témat, která rodiče musí řešit, položily další obří balvan. Naprosto souhlasím s tím, že dívat se na děti přilepené k obrazovce je smutné. Někdy až děsivé. Pokud jste přibližně v mém věku, bylo i vaše dětství spíše analogové. Abychom si pustili svůj oblíbený song, nezbylo než tuškou přetáčet kazetu a na další díl seriálu jsme si hold týden počkali. I když to není tak dávno, zní to jako historky z minulého století. Digitální technologie vytvořily doslova novou krajinu, v níž naše děti již od narození vyrůstají. Zářivá obrazovka v ruce mámy a táty, pohádky na přání kdykoliv a kdekoliv, lákavé hry, rychlá komunikace s kamarády a dostupné prostě cokoliv na jedno kliknutí. Nám, analogovým odchovancům, Může tato krajina připadat jako divoká a nepřehledná džungle. Často do ní své děti následujeme jen neochotně a kolem vidíme především nebezpečí kyberšikanu, digitální závislosti, nenávistné komentáře, pornografii. V potu tváře se snažíme udržet své děti co nejblíže u sebe a chránit je. A to i za cenu každodenních konfliktů. Ještě než jsem se stala matkou, věnovala jsem se na univerzitní půdě tomu, jak využít technologie pro učení. Zajímal mě potenciál vzdělávacích videoher a geolokačních aplikací. Věděla jsem, že nová média mohou skvěle obohatit výuku. Světový výzkum i praxe to neustále potvrzovaly. Ale pak přišlo první dítě a na mě začaly dopadat obavy. V té době vycházela v českých médiích drtivá většina článků na toto téma z titulky typu: Technologie jsou pro děti jako heroin? nebo Jak obrazovky mění děti v psychotické feťáky? Přes veškeré mé tehdejší znalosti mě pohltil strach o vlastní dítě a znovu a znovu jsem si kladla otázky: Jak to tedy ve skutečnosti je? Škodí technologie dětem, a nebo jim přece jen mohou prospívat? A pokud mohou, od kolika let? Za jakých podmínek? Které aplikace? Z vědeckých studií jsem věděla, že mezi 8. a 11. rokem již téměř čtvrtina dětí na internetu viděla porno a že závislost na hrách má podobné projevy jako závislost na alkoholu. Jak se k tomuhle pro boha postavit? Křičelo mi v hlavě. A tak měla moje vlastní potřeba zorientovat se v těchto otázkách zásadní vliv na to, čemu jsem se rozhodla profesně věnovat. Na Univerzitě Karlově jsem se začala zabývat výzkumem negativních, ale také pozitivních vlivů technologií na malé děti. Zapojila jsem se do několika mezinárodních vědeckých týmů a do mnoha vzdělávacích projektů, díky nímž jsem měla možnost o tématu mluvit se stovkami rodičů, učitelů i dětí. Později jsem založila iniciativu Digitální zdraví dětí a v posledních letech se věnuji projektům pro vzdělávání dětských lékařů a lékařek, aby mohli o zdravém používání technologií informovat rodiče již nejmenších dětí a u svých větších pacientů včas odhalit možné digitální závislosti. Dnes jsem už mámou dvou dětí. A stále si moc dobře uvědomuji, jak těžké je nastavit zdravé hranice používání technologií. Tohle uvědomění mě postupně dovedlo k rozhodnutí napsat knihu, kterou právě posloucháte. Překládá aktuální výzkum týkající se digitálních technologií do srozumitelného jazyka, snaží se vysvětlit všechny důležité souvislosti a zároveň je rodičovskou příručkou plnou typů a praktických nástrojů, které můžete doma okamžitě vyzkoušet. Tato audiokniha se v žádném případě nesnaží razit nějakou nejlepší cestu pro všechny. Setkala jsem se s obrovským množstvím rodičů i dětí, díky čemuž jsem si moc dobře vědoma, že žádná nejlepší cesta pro všechny neexistuje. Že každá rodina je jiná, a každá rodina potřebuje svůj vlastní přístup. Proto v této audioknize naleznete kromě informací i dotazníky, testy, typy nebo konverzační taháky, díky nimž získáte nástroje, postupy a styl komunikace vhodný právě pro vás. Díky nim budete moct formulovat vlastní, zdravý a poučený postoj a také naplánovat bezpečnou trasu onou digitální džunglí. Naší povinností jako rodičů je vybavit své děti znalostmi o nebezpečích, se kterými se na ní budou setkávat. Naučit je, jak se těmto nebezpečím bránit a jak v tomto ohledu pomáhat druhým. Jen tak budou nacházet bezpečné cesty i ve chvíli, kdy je ztratíme z dohledu. Džungle se pro ně změní v krajinu, která je sice stále divoká, ale současně už zmapovaná a předvídatelná. Budou moct lépe využívat neopomenutelných výhod a příležitostí moderního digitálního světa. A jak tuto audioknihu poslouchat? Od začátku do konce, nebo po kapitolách, které vás zajímají, ale klidně i od konce k začátku. Jak vám to bude příjemné? Všechny kapitoly na sebe plynule navazují, avšak stejně tak na sebe jednotlivá témata odkazují napříč celou audioknihou. Pokud patříte k posluchačům s kokanům, nebojte se. V klíčových momentech vám napovím, kam se vrátit, abyste si důležité informace dohledali a všemu bezpečně porozuměli. Mimina i předškoláci. Rohlík, telka, rock roll a neb děti ve věku od narození do pěti let. Rohlík a telka Dej mu rohlík, mrká na mě zkušeně naše rodiná známá. Takhle jsme to dělali, když jste byli malí vy. Aniž stačím cokoliv říct, podává mému křičícímu synkovi rohlík a druhou rukou obratně mačká na ovladači červený knoflík a zapíná televizi. Rázem je ticho. Ozývá se jen spokojené mlaskání a tlumený zvuk televizních reklam. Celka a rohlík. Dokonalé řešení všech dětských strastí. Přičemž telka má o něco zázračnější účinky než rohlík. V anglicky mluvících zemích se pro mobil nebo tablet ujal pojem shut device, což v překladu znamená, slušněji řečeno, nástroj na zacpání pusy. Rozptýlení jiným podnětem je desetiletími ověřená metoda, která zkrátka funguje. Pro většinu rodičů, s nimiž mám možnost mluvit, je ze všech zázračných uklidňujících prostředků televize jaksi bezpečnějším médiem než telefon, tablet či počítač. To jsou v jejich očích ty zlé technologie, kterým je třeba se vyhnout. Z televizí jsme vyrostli i my, a jsou z nás více či méně příčetní dospělí. E, nějak nám nejspíš neublížila, tak proč se jí bát? Jednoduše proto, že člověk je zvíře s neuvěřitelně cenou schopností adaptace. A stejně jako jsme schopni přivyknout náročným životním podmínkám, přizpůsobujeme se i novým věcem, které se v našich životech objevují. Technologie nejsou výjimkou. Cože to přesně znamená? Nechte mě vše vysvětlit krátkým příběhem. Nadšení, panika, přizpůsobení, otupění. V roce 1961 byla v Kanadě odvysílána první epizoda televizní minisérie Mr. Rogers, ve které dětem Fred Rogers hravě představoval složitá témata, jako je poezie, hudba, umění, historie, ale i představivost a emoce. Zdá se vám to jako skvělý nápad? Mně ano, ale tehdejší rodiče si to nemysleli společností v té době hýbala výbušná diskuze. Rodiče, učitelé a dětští lékaři varovali, že děti připoutané k televizi nebudou mít dostatek možností, jak se plně rozvíjet. Nebudou trávit čas venku s kamarády nebo s rodiči. Budou ochuzeny o plnohodnotný život a jejich zdravý vývoj bude výrazně narušen. Hm, že vám to něco připomíná? Ano. Dnešní obecný postoj k tabletům, počítačům a telefonům, ani argumenty proti nim nejsou v ničem výrazně jiné. Série Mr. Rogers však přežila a o 8 let později se přesunula na americké televizní obrazovky jako dětská show Mr. Rogers Neighborhood. Ta zaznamenávala neupadající úspěch až do roku 2001, kdy bylo Fredu Rogersovi 73 let a odebral se do důchodu. Úspěch Mr. Rogers Neighborhood následovaly i další dětské pořady, jako je Sezame otevři se, nebo v českém prostředí Studio Kamarád s postavičkami U a Heles 80. let. Společnost si postupně začala zvykat. Nenávisných komentářů postupně ubývalo, učitelé i rodiče nabili dojmu, že všechno je v pořádku a dnes chápeme televizi jako více méně neškodné médium. Významný teoretik médií Marshall McLuhan již v 60. letech prohlásil, že každá nová technologie prochází ve společnosti jednoduchým cyklem. V první fázi převažuje znatelné nadšení z převratných možností, které nám může poskytnout. Posléze přichází panika z možných negativních důsledků, jež mohou dosud stabilní společností otřást. Paniku ale postupem času vystřídá přizpůsobení a nakonec otupění. A tak se technologiemi, které považujeme za zlé, dnes staly ty interaktivní, neboli ty nové a pro nás spíše neznámé. Nejsem ani trochu vizionář, ale s naprostým klidem bych se vsadila, že to s nimi bude dost podobné jako s televizí a že generace dnešních dětí se jich při výchově svých potomků nebude tolik bát, jako se jich děsíme teď my. Bude se bát něčeho, co teprve vznikne. Pojďme se ale vrátit před bod, kdy společnost upadla do otupělosti. Výzkumníci, kteří se dnes zabývají dopadem obrazovek na vývoj dětí, kladou televizi na stejnou úroveň jako všechny ty zlé nové technologie. Nepřistupují k ním však primárně negativně. Existuje totiž mnoho způsobů, jak obrazovky používat zdravě a vyhnout se jejich negativním dopadům. Dalo by se to přirovnat k vínu pijete víno? Tak jste už nejspíš slyšeli o takzvaném francouzském paradoxu a o výzkumech, které potvrzují jeho pozitivní přínos pro naše zdraví. Také jste jistě slyšeli o výzkumech, dokazujících, že alkohol, tedy i víno, je zkrátka toxin, který má na náš organismus výrazně škodlivé účinky. Bude zkrátka důležité, jak často, kdy a jaké víno budete pít, a kolik si ho dopřejete? Zdá se, že existují způsoby, díky nímž můžeme i z vína určitým způsobem profitovat. A s obrazovkami to bude podobné. Tak kolik? Naprostá většina rodičů, s nimiž jsem měla možnost tuto problematiku řešit, prahne po magické formulce ideálním množství času, který by jejich dítě mělo s obrazovkami trávit, aby se nedostalo do problémů, nebylo zaostalé a neupadlo do závislosti. Někteří rodiče zase vyjadřují obavy, že pokud budou svému dítěti obrazovky zatajovat nebo striktně limitovat, Možná bude pozadu za svými vrstevníky a již nikdy tento technologický odklad nedožene. Mnoho mezinárodních organizací vytvořilo návody, které by měly rodičům a pediatrům pomoct najít správný balans mezi dobou, již děti tráví před obrazovkami, a časem bez nich. Zdají se jednoduché, ale někdy jsou až příliš zjednodušující. Já osobně jsem člověk, kterému nestačí znát správné zásady, ale potřebuje rozumět tomu, proč jsou definovány právě tak a ne jinak. Jsem totiž přesvědčená, že žádné pravidlo není bez rozdílu vhodné pro všechny. Potřebuji vždy vědět, z jakého důvodu je konkrétní pravidlo doporučováno, abych ho mohla používat vědomě a v situacích, které si je opravdu žádají. Nejdřív vám tedy představím mezinárodní doporučení, následně to celé zkomplikuji tím, že je propletu s aktuálním výzkumem a jeho poznatky a nakonec se vrátíme na začátek. K pravidlům, která podle výzkumu aktualizujeme a podložíme odpověďmi na otázky, proč, co a jak. Pravidla se tak stanou méně rigidními a praktičtějšími, stojícími na pevných základech. Dostanou jasné obrysy a zapadnou do jednotného rámce, což vám usnadní nastavovat si a aplikovat vlastní pravidla, která budou vyhovovat právě vám, vašim dětem a situaci, v níž se zrovna nacházíte. Naučí vás, jak nad technologiemi v rukou malých dětí přemýšlet a hodnotit jejich rizika. Mezinárodní doporučení a co za nimi stojí. Nejdůležitější dokumenty, které se o technologiích a dětech zmiňují, jsou oficiální doporučení Světové zdravotnické organizace, Americké asociace pediatrů, Kanadské pediatrické společnosti a doporučení Australského ministerstva zahraničí z roku 2019. Všechny se poměrně překrývají a jejich doporučení si nijak neodporují, tedy až na jeden spor, o němž si řekneme za chvilku. Všechny dokumenty začínají nejmladší věkovou kategorií, což jsou děti do dvou let, a té výrazně nedoporučují používat jakékoliv obrazovky tedy televizi, tablet, telefon nebo počítač. Děti tohoto věku se mnohem lépe vyvíjejí, když se věnují hraní, interakci s rodinou a blízkými nebo pohybu. Pro děti staré 2 až 4 roky je podle doporučení vhodné. Za prvé, Trávit s obrazovkami maximálně jednu hodinu denně, přičemž platí, že čím méně, tím lépe. V každém případě by se mělo jednat o kvalitní program podporující dětské učení. Za druhé, děti by neměly obrazovky používat sami bez dozoru a také při jídle a 60 minut před spaním, aby modré světlo negativně neovlivňovalo délku a kvalitu jejich spánku. Pokud patříte k vybíravým posluchačům a hledáte pouze to, co vás právě zajímá, určitě nevynechejte informace o modrém světle v podkapitole Tam, kde mobily dávají dobrou noc. Za třetí, televize i jiná zařízení by měly být vypnuté, pokud je nikdo aktivně nepoužívá. Za čtvrté, Australský dokument navíc zmiňuje, že čas strávený před obrazovkou by měl být vždy vyvážen dostatečnou fyzickou aktivitou. Zároveň nabádá rodiče, aby učili děti seberegulaci a stali se jim dobrým příkladem v používání obrazovek. Obrazovky do dvou let Odpověď na otázku, proč by děti do dvou let neměly sledovat obrazovky vůbec, Nabízí hned dva důvody. Tím prvním je, že desítky let výzkumu o dětském vývoji potvrzují, že děti v tomto věku získávají nejvíce zejména z hodnotné interakce s jinými lidmi nejlépe rodiči. Naše rodina, známá se zázračnou televizně rohlíkovou strategií, mi jako odpověď na mé výtky položila otázku, na niž samozřejmě nečekala odpověď. No tak mu pustím pohádku, a co se stane? V hlavě mi pak běželo jednoduché, no, nic se nestane. A přesně o to jde. Bez telky a rohlíku bychom museli společně se synkem pochopit, co ho trápí a najít strategii, jak ho uklidnit. Až se nám to podaří, bude si nejspíš hrát na zemi nebo pozorovat a poslouchat, jak si povídáme. To všechno je zdrojem neskutečně cených informací o prostředí kolem něj a o tom, jak spolu dva dospělí lidé komunikují. Společná hra, zkoumání předmětů, poslech vyprávění, pozorování to vše jsou přirozené způsoby dětského učení, o které bychom je neměli ochuzovat. Ale nenechte se mílit, i já jsem rodič. Nebo lépe řečeno, jsem vyčerpaný rodič. A nejednou jsem se ocitla v situaci, kdy jsem neviděla jiné východisko, než maličkému dítěti telku či video na internetu pustit. V současné době mám také v až příliš živé paměti chvilky nucené domácí izolace s dětmi. Během uzavření škol a školek z důvodu pandemie nemoci COVID-19 kdy zkrátka a jednoduše v zájmu zachování psychického zdraví všech členů domácnosti nebylo možné držet se doporučení stoprocentně. Mnohem zdravější pro všechny bylo pravidla občas porušit. Takové výjimky rozhodně nenaruší vývoj vašeho dítěte, ale neměly by se stávat pravidlem. Pokud to jen trochu půjde, děti do dvou let by měly trávit nejvíce času smysluplnými aktivitami bez obrazovek. Přičemž smysluplnou aktivitou v tomto věku je i pozorování rodiče, jak vaří, pomáhání při nákupu nebo okusování hraček. I když podle očekávání designérů by je mělo rozdělovat podle barvy nebo skládat na sebe do tvaru věže. Ale co vzdělávací aplikace pro nejmenší? Kdysi jsem tuhle příhodu vyprávěla kolegovi. Během mého povídání trochu posmutnil a pak řekl, že jeho malá dcera se přece pravidelně dívá na pohádky a používá vzdělávací aplikace, přičemž díky nim získala velkou, širokou slovní zásobu a to ještě ani neoslavila druhé narozeniny. Znamená to, že bychom měli na mezinárodní doporučení zapomenout a dětem naopak co nejdřív pořídit vzdělávací programy na internetu nebo mobilních zařízeních? Ano i ne. A s tím právě souvisí avizovaný druhý důvod, proč bychom děti do dvou let měli od obrazovek přece jen držet dál. Videodeficit. Tuto otázku nám pomůže osvětlit jeden pozoruhodný jev, popsaný v roce 2005 Danielem Andersonem a Tiffany Pempekovou, kteří ho nazvali videodeficit. Jeden z experimentů, jenž významně přispěl k popsání tohoto fenoménu, navrhla Rachel Bérová, vědkyně působící na Georgetownské univerzitě ve Washingtonu, s níž mnoho let spolupracuji. Tato skvělá výzkumnice a laskavá dáma pochází z Nového Zélandu a je těžké si ji nezamilovat. Kdy si navrhla velice originální experiment, pro nějž děti ve věku od jednoho do tří let náhodně rozdělila na dvě skupiny. Jedna skupina pak sledovala na videu, jak někdo schovává plišové hračky pod lavičku v zahradě. Pro náročné posluchače šlo o růžového králíčka a šedou myšku, které si výzkumný tým nechal ušít speciálně pro tuto studii. Druhá skupina sledovala stejnou scénu oknem vedoucím přímo do zahrady. Následně výzkumníci vypustili děti po jednom do zahrady s úkolem hračky najít. A dospěli k zajímavému zjištění. Pokud děti sledovali situaci přes okno, našly hračky bez sebe menších problémů. Jestliže ale sledovali situaci na obrazovce, měli povětšinou značné obtíže hračky najít. To však platilo pouze pro děti do věku dvou až dvou a půl let. V pozdějším věku se již obě skupiny vyrovnávaly. Zjednodušeně řečeno, mozek menších dětí do dvou až dvou a půl let ještě není schopen informace z obrazovky zpracovat a přenést do reálného světa, tedy trpí takzvaným videodeficitem. S postupujícím věkem ale tento deficit mizí, zatímco schopnost učit se z obrazovky se zvyšuje. Má obecná rada proto zní, neučte děti do dvou let nic skrze média, protože se stejně pořádně nic nenaučí. Baby Einstein Ale co můj kolega, jehož dcera se z tabletu naučila nová slova? K zodpovězení této otázky si budeme muset představit ještě jeden moc pěkný experiment z roku 2005. Tehdy se Michelle Gerisnová a Dimitri Kristákis ze Spojených států pustili do ověřování příslibů komerčních produktů, jako byl v té době rozšířený DVD program Baby Einstein. Ten sliboval rodičům urychlení verbálního vývoje jejich dětí od nejutlejšího věku. Reklamy na tento produkt měly tak silný celospolečenský dopad, že mnoho rodičů v té době přiznávalo, že pokud DVD dětem nepořídili, měli pocit, že je o něco důležitého ochuzují. Do experimentu byly zapojeny rodiny malých dětí do dvou let. Výzkumníci je rozdělili do tří skupin. První měla za úkol po dobu 14 dnů sledovat denně 30 minut vzdělávací program typu Baby Einstein. Druhá se stejnou dobu měla dívat na program, který není vzdělávací, například pohádky. Rodiče dětí z poslední skupiny dostali list papíru se seznamem slov, která se objevovala ve vzdělávacím programu, přičemž měli za úkol je během dne párkrát nenásilně zahrnout do běžné konverzace s dětmi. Z výsledků vyplynulo, že po dvou týdnech se daná slova nejlépe naučila třetí skupina. To výzkumníky nepřekvapilo. A vás již také ne, protože z úvodu kapitoly víte, že interakce mezi rodičem a dítětem je nejefektivnějším pomocníkem jeho zdravého vývoje a verbálního učení. Výzkumníky ovšem zarazil fakt, že skupina se vzdělávacím DVD dopadla hůře než skupina s pohádkami. Naučili se ještě méně nových slov než děti, které se vlastně nic neučili. Zvláštní, co? Hm, ani ne. Představte si dítě před televizí, na které září barevný obrázek židle a veselý hlas z pozadí opakuje Židle, na židli sedíme. Jenže dítě možná ve stejný moment kouká na něco úplně jiného. Možná na talíř s nedojedenou snídaní a říká si, hm, židle, na židli sedíme. Zkrátka si slovo nespojí s tím správným objektem. A pokud se dítě z televize naučí slovo ananas a zrovna se na veselý ananas v televizi dívá, s největší pravděpodobností nebude vědět, jaký je ananas na omak, jak voní, jakou má chuť a jestli mu vlastně chutná. Nechápe tedy, jaký opravdový význam ananas nese pro něj samotného. Onomu posmutnělému kolegovi jsem tedy nakonec odpověděla, že jeho dcera se s největší pravděpodobností nenaučila nic zásadního. Děti jsou takové chytré opice, které opakují, co vidí. Slova, věty, jména všech pokémonů. Nemusí to ale nutně znamenat, že rozumí tomu, co říkají. Některé studie dokonce potvrzují přesný opak, tedy že děti, které v útlém věku tráví během dne delší čas s obrazovkami, mají ve srovnání s obrazovkovými abstinenty nižší slovní zásobu. A obecně je tzv. verbální vývoj, tedy vývoj řečových dovedností, u těchto dětí pomalejší či dokonce horší přesně proto všechny mezinárodní dokumenty nedoporučují dětem do dvou let obrazovky sledovat. Videohovory se do času s obrazovkami nepočítají. Výjimku z doporučení o obrazovkách u dětí do dvou let, na které se shodnou všechny mezinárodní dokumenty, si vysloužily videohovory s blízkými a příbuznými. Ty se do času s obrazovkami tradičně nepočítají, protože mohou naopak podpořit verbální a sociálně emocionální rozvoj i nejmenších dětí. Ve chvíli, kdy dotyčný na dítě aktivně mluví, motivuje jej k odpovědím nebo s ním hraje hru se slovy, gesty či zvuky, jde o podobně obohacující typ kontaktu, jako je reálná interakce s člověkem. A to i pro děti mladší dvou let, tedy ty, které trpí videodeficitem. Tato výjimka částečně souvisí se sporem v mezinárodních doporučeních, ale i vědecké komunitě. Jde o spor okolo pasivního a aktivního používání obrazovek. Pasivní nebo aktivní? Americká asociace pediatrů, jedna z celosvětově nejvýznamnějších organizací v dětském lékařství, učinila v roce 2013 nečekaný obrat. Bez sebemenšího vysvětlení pozměnila své stanovisko, které se do té doby shodovalo s postojem ostatních podobných organizací ve světě, a prohlásila, že i děti do dvou let přece jen mohou sledovat obrazovky. Konkrétně se vyjadřovala o dětech mezi 15 a 24 měsíci věku a pouze o médiích, která jsou interaktivní. Zvláštní, ne? Víme o videodeficitu. Víme tedy, že všechny mezinárodní organizace nedoporučují dětem do dvou let přístup k obrazovkám, k televizi, k chytrému telefonu a už vůbec ne k hrám? A přesto Americká asociace pediatrů přijde s takovým prohlášením. Pozastavovali se nad tím rodiče, lékaři i akademici. Ti poukazovali na fakt, že výzkumy, které zkoumají bezpečnost používání digitálních aplikací pro vývoj tak malých dětí, ještě nepřinesly uspokojivé výsledky a přínos médií pro nejmladší děti tak nepodepírají žádné přesvědčivé důkazy. Na základě této kritiky asociace svoje stanovisko neopustila pouze jej doplnila o přesnější vysvětlení. Upřesnila, že má na mysli jen kvalitní vzdělávací obsah pro danou věkovou kategorii a že při jeho užívání musí rodiče aktivně komunikovat, napodobovat a komentovat, aby dětem porozumění usnadnili. Interaktivní prvky mohou snižovat účinek videodeficitu. Co je tedy onen kvalitní obsah? Mobilní dotyková zařízení jsou i pro ty nejméně šikovné dětské ručičky snadno uchopitelná a ovladatelná. To otevřelo obrovský trh pro aplikace s nekonečnými přísliby vzdělávání a rozvoje dětí absolutně každého věku. V nabídce jsou dnes opravdu tisíce takových aplikací a ne všechny se honosí titulem vzdělávací neprávem obecně za to, že ona interaktivita, kterou americká asociace pediatrů v roce 2013 uvedla jako důležitý aspekt vhodného digitálního obsahu pro malé děti. Interaktivita, tedy prvky, které s dítětem aktivně komunikují a nutí ho k nějaké reakci, například stisknutí tlačítka, výběru objektů a podobně. Pomáhá vyhnout se situacím, které byly problematické v experimentu s DVD Baby Einstein, tedy například, že si dítě spojí slovo židle s nedojedenou snídaní. Interaktivní prvky dokážou velice dobře podchytit, na co se dítě právě soustředí, a tak ho učí s poměrně vysokou přesností. Ve vědeckých databázích se v posledních letech začínají množit také studie, podle kterých se děti lépe učí s kvalitními interaktivními aplikacemi než s pasivnějšími vzdělávacími programy, například v televizi. Samozřejmě pouze u dětí, které již překonali videodeficit. Děkuji za upřesnění, bedliví posluchači. Ale pozor, vybrané studie dokonce tvrdí, že tato interaktivita může videodeficit částečně snižovat. Bohužel ne všechny tituly z té záplavy aplikací, které sami sebe označují za vzdělávací, opravdu vzdělávací jsou. Kromě interaktivity je nutné sledovat i další důležité aspekty. Pro ty, kteří spěchají a chtějí okamžitě vědět, co dětem vybrat či povolit, přeskočte na podkapitolu Hry bezpečně, jde to opravdu v kapitole Hry. Interaktivní televize? Aby to nebylo s interaktivitou tak jednoduché, nutno podotknout, že ani televizní program nemusí být vždy pouze pasivní. Protože u televize není dost dobře možné počítat s dětskou přímou odezvou, pracují některé vzdělávací pořady s takzvanou simulovanou interakcí. Jde o výzkumem ověřený vynález, kdy moderátor nebo hlavní postavička přes obrazovku mluví přímo k divákovi. Co tím asi lišák myslel, když řekl Teď vyskoč a zatleskej, ať povzbudíš myšáka. Cože to kouzelný dědeček říkal? Dítě povzbuzené takovými otázkami bývá mnohem více receptivní a lépe se učí z toho, co se na obrazovce děje. Moc pěkným příkladem všech dobře aplikovaných zásad pro vhodný obsah pro děti je například seriál Dora Průzkumnice, v němž Dora a její kamarádi zažívají krátká a zcela předvídatelná dobrodružství, přičemž Dora neustále aktivně komunikuje s dětmi před obrazovkou a nabádá je k aktivitám, jež jí a kamarádům pomohou přelstít zlého lišáka. Vše také alespoň desetkrát trpělivě zopakuje, aby i ty nejmenší děti měly možnost všechno přesně pochopit. Počkejte si někdy na titulky tohoto pořadu a zjistíte, že se na jeho tvorbě podíleli desítky odborníků na dětský vývoj a učení. Díky tomu stojí Dora Průzkumnice na ověřených datech a vědeckých studiích a patří k pořadům, které děti prokazatelně něco učí. V českém prostředí můžeme uvést JU a hele, kostičky nebo kouzelnou školku. Lidsky řečeno, pokud je dítě vtaženo na televizní nebo dotykové obrazovce dohodnotné, rozuměj vzdělávací interakce, dostává přesnější informace, musí být aktivnější a přemýšlet o trochu víc. Vzpomínám si, jak jsem svému čtyřletému synovi jednou nutila další super vzdělávací aplikaci k vyzkoušení. On se na mě upřeně zadíval a řekl: Mami, jestli chceš, tak já si to zahraju, ale můžu se pak dívat na pohádky? Pasivní sledování pohádek je zkrátka méně náročné. Mému synovi prostě a jednoduše občas vyhovovalo, že může u telky sedět jako pecka a jen se bavit. U rozhodnutí Americké asociace pediatrů v roce 2013 tedy stály simulovaná interakce a interaktivita v dotykových aplikacích. Ve vědecké komunitě však stále nepanuje zhoda na tom, že by pravidelné používání takového obsahu u dětí do dvou let bylo bezpečné. Sama rodičům tak malých dětí doporučuji pouze používání videohovorů, které mohou dítě obohatit stejným způsobem jako reálná konverzace. U dětí starších pak upřednostňuje kvalitní interaktivní vzdělávací obsah před pasivním. Proč otázka kolik času není nejlepší otázkou? Zkusme si zjednodušeně zrekapitulovat, proč je dobré přístup nejmladších dětí k obrazovkám omezovat. Jednak proto, že jim sledování monitorů oproti reálné interakci nenabízí žádný bonus. A také proto, že takto malé děti nedokážou přenést znalosti z obrazovky do skutečného světa. Je to stejné jako se sladkostmi. Můžeme je dětem nabízet, ale o plnohodnotné jídlo nejde. Nemají takovou výživovou hodnotu jako zdravý oběd, ani vzdáleně jej nenahradí a dětské tělo ze sladkostí nezíská energii nezbytnou krustu a vývoji. Mají ale obrazovky stejný negativní efekt na dětské zdraví jako přemíra sladkostí? Skazí se jim mozečky stejně jako zoubky po bombonech? Už jsem tu naznačila, že některé studie potvrzují, že příliš času stráveného u obrazovek v útlém věku může například zpomalovat vývoj řeči. Další studie hovoří o zvýšeném riziku problémů s pozorností v pozdějším věku. Existují ale také stejně dobře provedené studie, které takové závěry nepotvrzují nebo dokonce vyvracejí. Jak se s tím poprat? Držet se časových doporučení? Opravdu to bude stačit? A navíc cukr je i trochu návykový. Děti pak chtějí sladkostí víc a víc. Není lepší se jim vyhnout úplně? Kivy není kobliha. Naše rodina je napůl francouzská, přičemž naše děti si z tradice francouzského stolování odnesly pouze jednu, avšak pro ně tu nejzásadnější poučku. Po hlavním jídle by měl vždy následovat dezert. Jenže ve Francii se dezertem rozumí i ovoce na jakýkoliv způsob: čerstvé, sušené, mražené, ve formě kompotu či salátu. Na ovoci není v zásadě nic špatného a přece jej považujeme za sladkost. Když svému tříletákovi odpovídáte na 1023. zvídavou otázku, Možná využijete krátkého dokumentu, videa nebo animace, které problém názorně vysvětlují. Jde sice o obrazovky, můžeme je však srovnávat s koukáním na některou z bezduchých animovaných pohádek? Jistě, že ne. Kivy také není kobliha. Kivy má spoustu vitaminů, vlákniny a kromě toho, že nás zasytí, podporuje imunitu a zdraví. Kobliha nás rychle zasytí, po jejím pozření se budeme cítit skvěle, ale za chvíli hladina cukru v krvi rapidně klesá a připadáme si unavenější než před jídlem. Pro svou imunitu a zdraví jsme toho příliš neudělali, spíše naopak. Proto stejně jako je sladkost a sladkost a jako kivy není kobliha, ne každý způsob sledování obrazovky považuji za rovnocený. Bylo by asi zvláštní, kdyby se vás výživový poradce zeptal, kolik kilogramů jídla denně spořádáte. Mělo by ho spíše zajímat, co jíte, kdy a proč. Při hodnocení nebezpečnosti mediálního obsahu tedy budete muset rozlišovat mezi vzdělávacím a volnočasovým obsahem, ale také mezi různými způsoby používání obrazovek. Povídá si dítě přes videohovor s babičkou? Vyhledává si samo bez dozoru na YouTube videa? Hraje prvňáček střílečku určenou Teenage Room? Spívá lidovky s videem? Nebo ujíždí na hře s matematickými rébusy? Každá z těchto aktivit bude mít naprosto odlišnou kvalitu. místo měření času. Mezinárodní doporučení, která k používání obrazovek dnešní rodiče i pediatři mají, považují bohužel veškerý čas strávený s médii za rovnocený. Jenže on rovnocený není. Dnes se proto vědci zkoumající dopad obrazovek na zdraví a vývoj dětí nezaměřují primárně na čas, který dítě s obrazovkami tráví po vzoru výživových poradců se zajímají o odpovědi na otázky, co jejich malí mediální konzumenti na obrazovkách sledují či hrají, kdy a jakým způsobem. V angličtině se pro tento koncept ujala zkratka 3C. Pro obsah, content, kontext a dítě samotné, child. Tohle je schéma, nad nímž je třeba se zamyslet, když plánujete, na co se vaše dítě bude dívat, co bude hrát, v jakých situacích může technologie používat a kdy zase ne. Pojďme se na tři části této rovnice podívat detailněji.